Drazí v Kristu, tak dneska je to naposled. Nevím vůbec, jestli někdy nějaká vláda řekne, že už nebezpečí toho laboratorního viru pominulo a že už po nás nebude chtít žádný výsledky testů nebo nějaký prokazování, jestli jsme si do sebe nechali něco píchnout. Zatím je situace úplně opačná, zatím to všude chtěj a přitahujou šrouby. No a protože už testování nebude proplácený, tak je mi to strašně líto, s hlubokým zármutkem sděluju, že se rozloučím s mojí láskou a tou láskou je Podolí. Jo. Tady tohle je výřivka, ale teďka zrovna je vypnutá. Oni to na chvilku vždycky vypínají. Krásně horká voda je tady. Proto tady teďka nevidíte žádný lidi, jo. Jinak jako když, jakmile to začne bublat, tak vždycky ty lidi naskáčou do výřivky. A je to tady prostě úžasný, jako já už od nějakých 10-11 let chodím tady do toho bazénu, jo. Takže cca 40 let mýho života je spojených tady s tímhle bazénem v Podolí. Podívejte se, jak je to tady krásný. Ani moc lidí v bazénu není. Někdy mám pocit prostě, že to je spíš můj soukromý bazén, než bazén pro veřejnost, jo, protože párkrát opravdu se mi stalo, že jsem tady byl úplně sám. A nebo je tady fakt pár lidí. Takže jako prostě to je takovej ráj na zemi a jako vždycky, když odsud člověk odcházel, tak si připadal o půlku života mladší. Jo, takže až dneska budu odcházet, tak mám zase pocit, že se budu cítit na takových 25. Ale to je prostě pocit, který si musí každý zažít, jako jo, to se těžko popisuje. No, bude se mi stejskat, no. Nic, nebudu to video nějak zbytečně natahovat. Tak s Bohem moje radosti. Čau, čau.